Nyní se nacházíme v expozici Středověk. Expozice zachycuje první písemné zmínky o Strakonicích až do počátku 16. století. Až jsou zde kopie husitských zbraní a další středověké věci z tohoto století. Nyní se nachází v malém rytířském sále. Sál je z poloviny 16. století a z původního vybavení se zde dochovaly prejzová kamna. Nyní se nacházíme ve velkém rytířském sále. V levé části je nainstalovaná expozice k 200. výročí Františka Ladislava Čelákovského a v pravé části je ukázka českého školství na přelomu století. No to víš, Hurvájs, na takhle starém hradě musí počítat i s takovým hrapádím, jako je třeba tahle ta stará hradní balka. A dokonce musíš počítat i s tím, že se tady budou potloukat ty nepořádné hradní pradleny, když tady zakopáváme od tohle. Tak jsem tady konečně, na tobě to trvalo. Představ si, včera jsem měla hroznou spoustu práce a tak jsem byla vzhůru dlouho do noci. Zrovinka jsem se chystala žehlit, v tom trhl do dveří můj muž, celý vystrašený přišel z hlídky. A víš, co mi vyprávěl? Zub pro boha, nevloupal se snad někdo do hradu, že ne? Ne, to ne, ale prý viděl, tamhle na věži, bílou paní. Nejdřív jsem se mu samozřejmě vysmála, ale když jsem viděla, jak je vystrašený, něco na tom asi bude. A víš, že mi něco podobného vyprávěla i Ševcová Mařenka? Vyprávěla, že když šla jednou v noci z veselky domů. Ještě celá roztančená a veselá, na krok prý nevěděla. Z ničeho nic se objevilo, taky u věže, bílé světýlko. No, spíš světlo, světlo ve tvaru ženy. Uvíce na tom všem pravdy. To by mě teda zajímalo, kdo tu kdysi strašil. A pojďme radši dál, nebo se dozvíme ještě nějaký drb o panu králi a bude zle. Slyšel jsi to? Tady to je tam nějaký strašidlo. Já se tak hrozně bojím. Ale no tak hurajs, to je jen bílá paní. A je vidět, že o ní ještě vůbec nic nevíš. Nevadí, já ti teda o ní něco povím. Bílá paní je strašidlo, které se nacházelo pouze na těch místech, kde se vyskytovaly Rožumberkové. Takže tady byl taky nějaký Rožumberk. A co dělá taková bílá paní mimo strašení? No, nyní máš jedinečnou možnost ji spatřit v akci. Moji drazí, jsem moc ráda, že jste sem vážili své kroky. Jestli vaše cesta sem byla jakkoliv strastiplná, tak se omlouvám. Byla bych ráda, aby tato neobvyklá prohlídka ve vás zanechala a ještě zanechá příjemné pocity. Chci vám poděkovat, že jste nám pomohli opravit Strakonický hrad. Musím potvrdit, že teď se mi stěnami prochází daleko lépe. Mou odměnou pro vás je medová kaše. Tu vám rozdají mé pomocnice támhle. Přeji krásný zbytek léta a naviděnou. No tak nestyď se a taky si vem. Děkuji. Ty jsi taky samá kost a kůže. Ty vypadáš, že už jsi taky pěkně dlouho nejedla. A tobě ten had kouká úplně z očí. Hele, tamhle jsou zase nějaký vojáci, pojďme se tam podívat. Tahle dlouhá hlídka, co? A u mě docela přestávají bavit ty tvoje historky o strašidlech na hradě. No, mě už to taky nebaví. Ale pozor, na svoje historky si nedám dopustit. To si se mnou nezahrál.
No dobře, já jsem to tak nemyslel. A mimochodem, víš, že mi ještě dlužíš pár zlatých? A co kdyby si mi je teď vrátil? Pozvi mě do krčmy, na dva korbily piva a dluh je vyrovnán. Stejně už nám zbývají jenom 2 hodiny do konce šichty. Nikdo nic nepozná a ostatně, tak by se pohlídají sami. Co? Já ti něco dlužím, jo? No, dlužíš mi 5 zlatých. No tak to teda není pravda. To jsi mě musel spít s nějakým jiným dlužníkem. A do krčmy taky nikoho svát nebudu. Jestli jsi tak chytrý, tak si jdi do té tvý krčmy sám. Já nechci mít problémy s naším pánem. Ale přece, pár korbel ještě nikomu neuškodilo. Dáme si jenom ten první a poslední. Už jsem řekl, že ne. A nepůjdu odtud, dokud mi hlídka neskončí a ferty. Ale pánové, nehádejte se. Vždyť já vám dám piva, kolik jen budete chtít a zadarmo. No a abyste nemuseli opouštět hlídku, donesu vám ho až sem. Je, to já bych si jedno dal. A s pořádnou pěnou. Blázníš, teď máme práci. A co kdyby nás zrovna dneska napadli Švédové, co potom? Proč by nás zrovna dneska napadali? A krom toho, brána je to ze železa. A hlavně, pivo je dobrý na žaludek a ty s ním máš problémy, pokud vím. No, to mám, ale... Tak, pánové, tady to je pro každýho 2 korbílky. A nechte si chutnat. To se mi to ale povedlo. Teď už Švédům pro vstup do hradu nestojí nic v cestě. Mlináři! Jo, už běžím. Pospíšme se. Ah, ty jsou si správný. Švédi! Švédi! Koukám, že naši prohráli. Ale já jsem unaven. Akorát, že mě neunavil boj, ale toto historické cestování, které jsme dnes zažili. No to víš, Hurvaj, z cestování historii dá zabrat. Když máš takhle malé dřevěné nožičky. Nicméně ale doufám, že jsi si z toho odnesl spoustu zajímavých informací. A co vy, milí návštěvníci? Doufáme, že se vám naše představení líbilo. Přejeme krásné léto a brzy někdy na viděnou. Na viděnou.